míry technicky kombinací. Dobrý, technicky, utahy ho. Míří ruky nahoru. Míří ruky nahoru. Braňce, utahy ho. Miri, když na tebe jde klínč, jasný. Šup. Kombinací. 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 Správně, Miri. Kombinaci technický. Nezačínej nohou. Míří technický. Super, a už si ho jenom drž, už si ho jenom drž na odstup. 20 vteřin musíš vydržet. Uteč mu, klidně mu utíkej. Míří, vedeš 3 body. Drž si ho od těla. Drž si ho od těla. 3-0. Klidu, vydrž. Ano. Klinč. Na tatami číslo 1 nenastoupí dorostenci, ale nastoupí... Už ho jednou zkoušel. Klínč! Kus klínč! Chytni si ho! Kubina Samuel, Kříž Ondřej, Ištvánek Martin, Maurice Jiřík,